prosím tě, budeš umět to s tím krtačkem, kam se dává? Budeš to umět? Tam jo, ale musíš ho tam dát správně. Otočit, ano, tak se to musí otočit. Výborně. Taky. Ta králička tam máš. Tak, a taky ho otoč, ale o králička. Co ti tam zbylo? Ježek a ještě. Co to je? Motýlek. Tam ne. Tam nahoru. Tam, výborně. Hele, a ještě oprav toho králička, ten nějaký nakřivo, ten králíček. Otoč toho králička správně. Hele, tady toho králička dej správně. Ne. Jo. Pomůžu, jo? Tak. Výborně. Hotovo. Hele, a co tady ta žaba? A kouli. Koukni na to, prosím tě. Vodou. No se koupa, viď? Pěnu. Má tam pěnu, no jo. Máš pravdu. Tu jsme se zapomněli na ty minulý stránce, čověče. Upatří sem. Tady. Taky tam dej, prosím tě. Výborně. Tak, a co tam tady chybí? Co to je? Žába. Žába. Ano. Míč. Co to je? Míč. Kde je tohle ještě? No jo. Kotek. Brudák. Pořádně tam jde, ano. Tak, výborně. Bába. Žába nám spadla. Odum. Tak je tam ještě. Tak tam jde tím toho ptáčka. Tam ne, kam patří ptáček? Tady se podívej pořádně. Jo, tady, výborně.